Čus lidi, vítejte u nového videa a dnes tu máme top 7 nejbohatších lidí světa podle majetku z roku 2024. Užijte si video a jdeme na to. Číslo 7. Na 7. místě se umístil Bill Gates z Ameriky, který má v 68 letech hodnotu majetku 118,4 miliardy dolarů, které získal především ze společnosti Microsoft. Číslo 6. 9. Na 6. místě se umístil Warren Buffett, také z Ameriky, který v jeho 93 letech má hodnotu majetku 121,5 miliardy dolarů. Za jeho bohatstvím stojí hlavně investice. Haha, good invest. Číslo 5. Na 5. místě se pro změnu umístil 39letý Američan Mark Zuckerberg s hodnotou majetku 122 miliard dolarů. Je zakladatel a spoluvlastník společnosti Meta, pod kterou spadá například Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger a další. Tyjo, ten vlastní všechny aplikace, co mám v mobilu. Číslo 4. Na 4. místě se umístil další Američan Larry Ellison. Ježiši, těch amíků tam je, kterému se ve věku 79 let povedlo nashromáždit majetek ve výši 131,5 miliardy dolarů. Larry Ellison je předsedou představenstva, technologickým ředitelem a spoluzakladatelem softwarového gigantu Oracle, ve kterém vlastní necelých 40%. Číslo 3. Na 3. místě se umístil jak jinak než další Američan jménem Jeff Bezos, který v jeho 59 letech nashromáždil majetek ve výši 170,8 miliard dolarů. Jeff samozřejmě založil firmu Amazon, které momentálně vlastní méně než 10% firmy. Mimochodem založil ji v roce 1994 v garáži v Seattlu. Číslo 2. Na 2. místě se umístil konečně někdo jiný než Američan, je to totiž Francouz Bernard Arnault. Tento 74letý mladíček, jako jsou tu všichni, má majetek v hodnotě 188,7 miliardy dolarů. Vlastní totiž společnost LVMH. Nevíte, co je LVMH? Nevím. Je to pojmenování seskupení hodně moc luxusních firem, například Louis Vuitton, Dior, Hennessy, Sephora, Fendi a desítky dalších. Už chápete, proč je tak bohatý. A závěrečné číslo 1. Není nikdo jiný než 52letý Američan Elon Musk s majetkem 244,1 miliardy dolarů. Tento muž vlastní společnosti jako je Tesla, SpaceX, Twitter neboli X a několik dalších. Tak tohle je z dnešního videa vše, jestli se vám líbilo, zanechte like a také nezapomeňte na odběr pro další taková videa.